Tady jsem potkal Járu Briggs. Zdravím. A já mám na tebe pár otázek, které by mě docela zajímaly. Tak jaký máš názor na Smart Bricks? Jo, za mě, tak Smart Brick, myslím si, že není to úplně nejlepší jako směr lega, který by si měl. A ty figurky hlavně, jako, když už kostičky OK, ale figurky to je za mě jako úplně největší pláště, minus. no. A to je takový, už jako, za mě Smart Bricks to není úplně něco nejlepšího. A zase chápu, že nějaký ty ADHD děti a v téhle době prostě, takže je to asi bavit bude, no, ale Smart Bricks není podle mě úplně nejlepší věc dole. A jaký máš názor na investory? Ale chápu asi, proč to někdo dělá, že investuje, ale já zrovna třeba investor nejsem, jo, mě to prostě baví, protože se mi líbí nějaká figurka, tak si ten set koupím, ale ne prostě, že ta figurka bude hodnotná, jo, takže já si myslím, že investoři jako asi docela to zase Lego komunitu kazí, ale nechci říct, že vyloženě kazí, prostě je to zase skupina nějakých těch lidí, ať si dělá každý, co chce asi. Jakoby nová Lego komunita. No něco takového, ale třeba mě to prostě nějak nesedí. A jaký máš jako názor na tu novou všechnu Lego, jako vlnu, ty jakoby, jako témata Marvel, Ninjago, Star Wars? Ninjago nerozumím tolik, ale celkově třeba tady ty sety všechny možný, kde jsou ty nový, dobrý, tamhle jsou ty nový. Ty jsou docela dobrý, nebo minimálně vzhledově se mi líbějí. Marvel, tak tam už jsem si nějaký 2 setíky koupil, to vypadá docela dobře. A třeba Stranger Things set zase funkce skvělá, set vypadá skvěle, ale ty figurky jsou zase úplně jako Jonathan Novotorzo, kdyby jsem si to už nemá ruce. Chtěl kupovat, tak mně už to připadá tak obyčejně, ty figurky, že mě nenaplňují nějak jak předtím. Jo, to si řekl dobře. No a Star Wars, tak tam je to prostě zase předražený a jsou tam tak 2 sety dobrý, takže asi tak. Tak jo, tak to by bylo všechno. Tak jo, já děkuju.